Je pouze duben a už jsme dostali několik skvělých her. V únoru vyšel Elden Ring, Dying Light 2 a samozřejmě Horizon Forbidden West. V březnu potom Teeny Tina's Wonderlands a samozřejmě ten největší patch pro Cyberpunk. Ale tím to samozřejmě nekončí. V tady tom videu se podíváme na všechny hry, které mě se osobně líbějí a které vyjdou tady ten rok. Jdeme na to. A začneme hnedka z ostra, protože tohle to je hra, na kterou se opravdu nejvíc těším, a tím je samozřejmě God of War Ragnarok. Předchozí díl vyšel v roce 2018, takže to bude už 4 nebo 5 let a já prostě strašně doufám, že to vyjde tady ten rok, protože upřímně podle toho traileru to vypadá fakt téměř stejně jako ten předchozí díl, ale to vůbec nevadí, protože ten předchozí díl byl naprosto skvělej a já bych na tom fakt nic neměnil, jenom pokračoval v tom příběhu. Za mě tady ta hra bude opravdu highlight. Vypadá to, že dostaneme samozřejmě nové skilly, nové schopnosti, ale jinak to vypadá fakt téměř stejně jako ten první díl, což mě osobně vůbec nevadí. Cory Balrog, který byl šéf vývoje toho minulého dílu, tak nedávno zveřejnil video, kde říkal, že ta hra ještě není hotová, že ještě nemůžou ukázat nějaký větší záběry. Hra ještě nemá datum vydání, ale já prostě furt doufám, že to vyjde tady ten rok. A rovnou pokračujeme další peckou a tou je Starfield od Bethesdy. Já mám s hrami od Bethesdy trošičku problém, nikdy jsem nehrál Elder Scrolls, ani Fallout a Fallout 76 byl prostě naprostý propadák. A podle mě ty hry od Bethesdy doteďka nebyly úplně kvalitní. Takže mám trošičku strach o Starfield, ale zatím podle těch záběrů, co máme, tak to vypadá perfektně, mám rád sci-fi. Vypadá to jako spojení Mass Effectu a No Man's Sky, což je naprosto skvělý a já doufám, že se jim tady ta hra konečně povede. Na 100% to bude na Game Passu Day One, což je naprostá bomba. Hra je naplánovaná zatím na 11. listopadu, takže doufejme, že to tak bude. Rozhodně si ji zahraju, ale není to pro mě úplně highlight toho roku, jenom kvůli tomu, že to je prostě od Bethesdy, protože její hry moc nemusím. Pokud bych to měl brát postupně od toho, co se mi nejvíc líbí a na co se nejvíc těším, tak si myslím, že Avatar by měl být před Starfieldem, protože podle těch záběrů to vypadá naprosto perfektně. Milion lidí prostě ten film zbožňujou. Doufejme, že druhý díl filmu vyjde už tento rok, protože si myslím, že s tím vyjde přímo i hra. Je to od Ubisoftu, takže z toho mám trošičku strach. Kdyby to bylo třeba od CD Projektu, tak jsem naprosto spokojený, ale od Ubisoftu uvidíme, jak to dopadne, ale podle záběru to vypadá skvostně. Bude to z pohledu první osoby, což mě malinko mrzí, mám spíš rád hry z třetí osoby, ale rozhodně první osoba má svoje plusy. Vůbec ještě nevíme, o čem to bude, jaký bude příběh, absolutně nevíme. Hra je naplánovaná pořád na tento rok a já prostě doufám, že to vyjde. Ubisoft bude rozhodně mít během léta nějakou konferenci a tam rozhodně uvidíme další záběry a třeba i finální datum vydání. Ubisoft teďka poslední roky není úplně úspěšný. Dejme tomu Valhalla se dobře prodávala, ale ty jejich ostatní hry, jako je Steep, jako je Riders Republic a tak dále, tak ty úplně nedopadly dobře a já prostě doufám, že se Ubisoft vrátí na výsluní a doufám, že tady to nebude taková ta klasická hra od Ubisoftu a že prostě to nějako změněj, že to bude úplně něco jiného. Každopádně tohleto bude opravdu pecka a to si rozhodně na streamu zahrajeme. Další hrou, která je zatím naplánovaná na tady ten rok, je Forspoken. Vy se vtělíte do hrdinky, která se nějakou náhodou dostane do nějakého fantasy světa a bude mít na sobě takovej zvláštní náramek, se kterým bude komunikovat. Zatím ta grafika nevypadá jako úplně AAA, nevypadá to jako next gen. Ať už jde o prostředí, ať už jde o animace obličejů, o mimiku, tak to fakt nevypadá zatím úplně dobře, ale mám pocit, že vývojáři už to jednou odložili,
protože s tím nejspíš nebyli úplně spokojení. Takže já fakt doufám, že to vylepší, protože podle tady toho traileru jsem z toho úplně nebyl nadšený. Uvidíme, jaký bude příběh, ale tohle to mě nechává trošičku chladným. Každopádně hra ještě nemá oficiální datum vydání, ale furt je naplánovaná na tento rok. Další hrou je Redfall. Redfall je naplánovaný zatím na léto 22, což je v podstatě za chvilku. Vypadá to jako nějaká kooperační střílečka. Přijde mi to dost podobný jako Gotham Knights, kterým se budu věnovat za chvilku. Vypadá to jako prostě čistá kooperace ve čtyřech lidech. Ukázka vypadá suprově, každá vaše postava bude mít speciální schopnosti. Samozřejmě a budete nejspíš lovit nějaké upíry. Ale podle tady ty ukázky to vypadá docela dobře. Já moc nemám rád kooperační hry, protože to většinou nemám s kým hrát. Mám fakt radši single player nebo prostě mulťák, který hraju sám. Kooperace mě moc neláká, protože jak říkám, nemám moc lidí, s kým bych to mohl hrát. Ale podle tady ty ukázky mi to zaujalo a těším se na to. Jak jsem říkal, tak na 25. října je naplánovaná hra Gotham Knights. Tuhle tu hru vyvíjí společnost Warner Bros. Games Montreal a upřímně z toho nejsem úplně nadšený. Je to pokračování série Batmana. Batman byl suprový, ať už Arkham Asylum nebo ten úplně poslední, ale tohle to vypadá opět jako kooperace a jak už jsem říkal, ta kooperace mě úplně neláká. Vypadá to fakt gameplayově jako Batman, akorát tam prostě budete ve čtyřech lidech, budete hrát za Batwoman, Robina a tak dále, takový ty vedlejší postavy v tady tom univerzu, ale opravdu tady to mě nechává chladným. Spíš se mi líbí Suicide Squad, který byl bohužel odložený na příští rok, ale to mě víc láká, je to takový barevnější, tady to je takový prostě temný, je to fakt takový batmanovský a tady to je opravdu hra, kterou asi minu, protože to mě fakt neláká a důvod je prostě jasný, je to opět kooperace, nejspíš to budete moc hrát i jako solo, ale prostě lepší to bude v kooperaci a já opět to nemám s kým hrát. Na 23. srpna je naplánovaný nový Saints Row. Tady tu hru jsem nikdy nehrál. Je to taková bláznivější verze GTAčka a já úplně nemusím tady ty... Mám prostě rád hry, které jsou realistické, ať už to je fantasy, ať už to je sci-fi, tak ať je to prostě realistický. Tohle je fakt bláznovina na styl GTAčka. Prostě takový GTAčko, ale na drogách a tohle je fakt hra, o kterou nemám absolutní zájem. Další hrou, která mě trošičku zajímá, je Stalker 2. Zatím to je naplánovaný na 8. prosince. Vývojáři se přesunuli k nám do Česka kvůli situaci na Ukrajině a já jsem nehrál jedničku, vůbec nevím, o čem to je, ale přijde mi to podobný jako Metro a já Metro taky moc nemusím. Vím, že u mě lidi na streamu to mají rádi, že se na to těšej, ale mě tady ta hra upřímně moc nevzrušuje, ale rozhodně ji vyzkouším taky. No a snad to nejlepší jsem si nechal nakonec. Hogwarts Legacy. Nedávno jsme dostali 15-minutovou ukázku a všechny aspekty tady ty hry vypadají naprosto božsky. Upřímně mám docela strach z toho kombatu, přijde mi to takový statický, takový i repetitivní možná. Doufám, že vaše postava nebude při každém kouzlu říkat název toho kouzla, to by bylo opravdu otravný, ale celkově ta hra vypadá prostě skvěle. Když jsem viděl, že to vychází na Holidays 22, tak jsem si říkal, jo super, už to bude tady v létě, ale bohužel pak jsem si uvědomil, že v Americe Holidays znamenají vánoční svátky, to znamená, že to vyjde kolem Vánoc tady toho roku, doufejme, že to neodložej, protože opravdu to vypadá fakt naprosto luxusně, já jsem nedávno shlídnul všechny díly Harryho Pottera, a opravdu si nejsem jistý, jestli se víc těším na Avatara, na God of War, anebo na tady toho Hogwarts Legacy, protože tady to je úplně nová značka a já mám prostě fakt rád nový tituly a prostě
všichni to prostě vidějí, že to vypadá perfektně a pokud to bude tak skvělý, jak to ukazují tady v tom videu, tak jsem naprosto, naprosto spokojený. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste se dívali, rozhodně mě napište do komentářů, co si o tom myslíte, jaká hra, na jakou hru se nejvíc těšíte. Pokud byste chtěli takovýhle podobný videa, tak rozhodně mi to napište do komentářů. Děkuji moc krát za like, za odběr a tak dále a já doufám, že se opět uvidíme u dalšího videa.